Ahoj všichni, dneska jsem tady po dlouhé době zase s videem a to hned z několika důvodů. Za prvé, protože si o videa často píšete a za druhé, protože některé produkty jsou prostě jednodušší ukázat na videu než na fotkách. Už to natáčím asi po třetí tenhle úvod a zjistila jsem, že to není vůbec tak jednoduchý, jak jsem si myslela, že to bude, ale jdeme na to. Dnešní video se týká BB krému. A konkrétně moje video se bude týkat krému od Herborian, který koupíte v Marionaud. Asi takovéhle množství BB krému vám vystačí na celý obličej a jak vidíte, tak i aplikátor je celkem praktický. Takhle si BB krém nanáším já. A je to. Tak. Od té doby, co používám BB krém, tak už nemusím vůbec používat make-up a to proto, že vlastně sjednocuje barvu pleti, hydratuje a tady slibuji na obalu, že by měl dodávat i baby softness, což znamená jakoby miminkovský vzhled nebo něco takového. A já se vším naprosto souhlasím. Nejdřív se mi zdálo, že pro mě tenhle krém bude hodně světlý, ale vlastně díky jeho pigmentům se třeba do čtvrt hoďky přizpůsobí vaší barvě pleti a naprosto splyne, takže vypadá přirozeně a navíc působí matně, takže vlastně nepotřebujete ani pudr, což je super, já mám trochu masnější pleť, takže tohle ocením. No a to je asi všechno, já doufám, že se vám tohle video líbilo, asi jsem neřekla úplně nic důležitého, ale myslím, že vám dám odkazy ještě pod tohle video o ostatních článkách, které napsali třeba Plam nebo Mia o BB krémech a tam se dozvíte ještě trochu víc. Tak se mějte hezky a budu se na vás těšit u dalšího videa, které bude o produktech Lush. Ahoj! Tak jo. Ahoj všichni, tak já to tady mám anglicky a teď nevím ty slovíčka česky. Že vaší pleti dodá baby softness a velvety texture. Tohle video bude asi na půl anglicky a na půl česky.